Na kafe jsem si pozvala dva skvělé herce, Simonu Stašovou a Michala Dlouhého, kteří se po letech znovu sešli na divadle, tentokrát na prknech divadla ABC v komedii Vím, že víš, že vím. Ano. Tak tenhle ten kluk se do mě pustil a řekl, no co si, jak to myslíš, že já jsem pro tebe starý nebo mladý? Teď se podívej na sebe, podívej se na mě a vlastně my si zopakujeme to, co jsme hráli v činoherním klubu. Já si připadám, jako že jsem se ti znova narodil. Ale vy teda rozhodně na tom jevišti nevypadáte o 14 let mladší. Tak, to jsem říkal Simonce od začátku. No, to je báječný. A z těch princovských střevíců už taky dávno odrost, takže já si no, myslím, že to funguje ne, naprosto taky skvěle. Počkala, ono my jsme měli těch plánů víc, že jo. To bylo jedna hra, druhá hra a vždycky si pak po chvilce si to rozmyslel a říkal si, ne, já nemůžu. No, protože jsem ho vždycky viděl, on přišel z růží a řekl ahoj, a já jsem se vždycky propadla do sebe a řekla jsem si, pro pána krále, teď ty lidi tomu nebudou věřit, že on má na mě žárlit, že on, no tak to je pěkný a já jsem strašně ráda. Já musím říct jednu věc, já jsem strašně ráda, že se s tím Michalem, protože my jsme tady vlastně tři. My jsme tady vlastně ještě s jeho bráchou. Protože ten brácha je prostě s náma, Vláďa, Míra. Každý mu vždycky říkal podle toho, jak Vladimír, tak my jsme mu říkali Míro, někdo mu říkal Vladimír a někdo Vláďo. A je mezi náma prostě pořád, protože vždycky, když nevíme tak nějak, jak s tím hnout třeba s nějakou tou situací, tak vždycky se vzpomeneme na to, co by nám poradil Míra. A vždycky víme přesně. On nad náma drží takovou ochranou ruku. Jo. No, kdyby mohl, tak nás mlátí samozřejmě. Ano. Ale to... ano. A to já jsem strašně ráda, že takhle jsme vlastně tady pohromadě a že on je tady nad náma. To je vlastně z knížky. Jo, to je z knížky. To je kniha Chvála bláznovství, kterou hrál Michal se svým bratrem Mírou. Hráli to v podstatě až do poslední chvíle, až do úplně poslední chvíle, myslím, že do května, kdy stál naposledy na jevišti Míra s Michalem. A já jsem mu tuhle tu fotečku přinesla, on si ji samozřejmě dal na svoji, na zrcátko, na svoje místečko, kde má svoje místo v šatně, protože oni nás ty věci tak jako těsně před tím, než jdeme na jeviště, tak oni nás chránějí. Nebo nám dávají takovou to, kde jste se ptali na tu energii. Mm. Tak třeba já z tohohle toho beru energii, že vidím tady svoji mámu 25 letou a já jsem tady roční, jo. Nebo tady už jsem trošičku větší, Tady bych řekla dva roky, tři možná tři. Tady jako kdyby ti máma vyprávěla pohádku. Jako kdyby mi vyprávěla pohádku a podívej se ten zbožný pohled ano. na ní, tak ten mi zůstal. Já ti tady ten musím říct, zůstal. Když jsem to dneska sledoval, nevím, jestli ti to říká víc lidí. Ano. Přestože jste s mámou každá tak strašně úplně jiná, tak dneska mi přišlo, že tam v některých momentech no úplně vidím jí. Ale ne dneska, to jo? Je prostě, já jí mám 60 let před očima. A v genech. A vždycky jsem se tomu strašně bránila, aby mě nikdo s ní nespojoval. A dneska jsem za každý moment, který mě řeknou lidi, že jsem jí podobná, tak jsem strašně vděčná. Naopak, ano, jsem a chci bejt. Protože to je to, co má přesně taky Michal. On, já se na něj podívám na jevišti a moc krát se mi stane, že se najednou řeknu, je. A teď udělal úplně přesný pohled a úplně přesný gesto jako Míra. A to je to pěkný, že oni jsou v nás obsažený, ty lidi. A my to tahneme dál za ně.
si ty lidi taky chodí pro tu naší energii. Jo, oni se chodí načerpat tu naší energii a pak jdou někam na víno, pak se jdou pomilovat domů, nebo prostě ano, pak nastřelovou. Nabijou se. No. Tak to je můj táta. A to jsi ty tam mezi nima? Ty, já jsem tady mezi nima. Aha, tady bych tě ani nepoznal. No, to je taková fotečka, taky už je asi, já nevím, řekla bych takových možná 8 let zpátky, 10 možná. Jo, no, tady mám svý syny. Jo, tady mám svýho syna Marka, jo, a to je prostě, já to mám ráda, že vlastně není ti vždycky hej tak před představením. A víš, co oni mě dávají pocit, že to divadlo není až tak to nejdůležitější. Že to nejdůležitější je, že člověk má ty lidi okolo sebe i třeba, jak Michal už nemá okolo sebe Míru a já nemám okolo sebe babičku Bohdalovou a tady dědu Bohdala, který mám tady, ale vím, že mě měli rádi a že mi dali strašnou spoustu lásky a spoustu, tak si na ně tak vzpomenu a říkám si, a teď vlastně jdu hrát jenom divadlo. Deď, a oni tady jsou a oni tady jsou sebou. Se mnou. A teď vlastně je to jenom divadlo, tak ať to není zas tak důležitý. Ať je to trošku, ať je v tom trochu vzduch. Trošku nadhled. No, trochu nadhled, teď je to vlastně jenom, teď jdeme pobavit ty lidi a nejdeme operovat. Nejde o život. A právě, že si člověk uvědomí, kdy jde o život a kdy ne. A to je to strašně důležité. Proč my tady tyhle ty lidičky máme okolo sebe? Aby jsme si uvědomili, že vlastně jdeme ty lidi jenom pobavit. Děkuji. Jo? Jo? No, tak jo. Tak jo. Tak mám super. Tak jo.